Další úkol. Tentokrát je to z kapitoly řazení. Takže neprázdný pole. No, asi Python. Neprázdný pole. Součin trojce je, no, nepřekvapivě. Žádný z nich není nula, umrý. Žádný z nich není větší jak N. Ha. Divný. Proč? No ale je to pravda. Je to největší šestka. Takže vynásobit tři největší čísla. To znamená, mám tam jistotu, že tam budou aspoň tři prvky. Jo. Tak to ten Python bude nejlepší. Ještě je otázka, jestli to umí rozdělit na zbytek. A, B, A. Jo, myslím, že tohle to mečuje tuply, tohle mečuje pole. Bude to fungovat takto. A to je reversed. Reverse sort. Return account. B krát C a ověřím si, že A B se rovná 1, 2, 3, 4, 5, řekněme. Aha, tohle nebude fungovat, toto taky ne. Aha, takže to bych googlil. A, toto. Tohle zní rozumně. Hvězdička rest, jo. Jak to vypadá? Jo, okay. Tak já zkusím ten rest, to měla stejně fungovat. Tak jo, tak takhle. A teď je otázka, jestli na to můžu. Jo, možná jo. Nemůžu. Tak, jak jinak dostat
poslední tři prvky, no to je přece docela rozumná syntaxa, ne? Minus a minus dva dvojtečka minus tři dvojtečka teďka je pro nás obět, tak a jo, reversed tam pryč. Tak. Jo a tak, dobrý. Tak tam asi je nějaký keč. A? Jo, jasulama. Samozřejmě. Ještě další způsob, jak dostat co největší čísla, jak násobit dva záporný, pokud jsou záporný. Aha. Kolik je to procent? 25, zajímavý. Asi nemusím připravit jako takový blbec. Tak, tímhle už jsem odchytl všechno.